jmenuje, ale no, ale řekla jako... Já vím, že by ty ve sklepě. Ne, ale nemá to napsané. Ale ty si pamatovala ani Nennyho. Nemá to napsané, to znamená, ten ve sklepě je stejný jako Nenny a další otázky. Ne. To neplatí. Jednak jsem starší a zkušenější. Poslední otázka. Až bude Venis tolik jako mě, tak chci vidět, kolik bude mít těch vlasů vzadu. To je úplně mimo, já to nemůžu. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska jsem si pozval mamku. Čau, mami. Ahoj. Ahoj. A je tady i Véňa. Takže dneska si dáme souboj přítelkyně versus mamka. Kdo mě zná líp? Nechme se překvapit. Průběh je úplně jednoduchý. Mám připravených 10-12 otázek, na který se budu ptát. A vždycky odpověď se napíše na papír, aby od sebe nemohli opisovat. Kdo vyhraje, kdo bude mít víc odpovědí, tak vyhrál. Lákavá výhra. Jste připravený? Ano. No počkej, ještě dáme předzápasový rozhovor. OK. Předzápasový rozhovor. Kolik si myslíš, že budeš mít správných odpovědí, mami? 4. 4 jenom, jo? Já se bojím, že už jezdíš málo. Málo znám. 4, jo, OK. A ty? Já z 12 si myslím, že tak 8 až 10 budu mi dobře. Myslíš, jo? No je, jo. Si se nepamatuješ, ne? Nic nepamatuju, ale znám tě léta, letoucí. OK, no, to sice jo, no, OK, jsem zdravý. Dobrý, tak jo, tak začíná první taká rozehřívací otázka, jo? Aha. To by měla vidět i Jelinka. Můj oblíbený fotbalový tým. Vůbec cítím, jak ve škole na testu. A jak Žák, co píše? Manchester United. No, já mám to stejně, že Manchester United. Je to tak, je to tak. Dobrý, dobrý. První otázka. A já vím proč. Proč, povídej. Já vím proč, protože když ti bylo 18, tak si dostal poukaz do šatny Manchesteru. No. A na 3 dny vlastně na zápas. Jo, a jako kvůli tomu jim nefandím. Já vím proč, no. Ale to ti na to. Počkej, no. Protože tam začínal hrát Ronaldo. No to je jasné. Kvůli tomu Ronaldovi jsme tě tam poslali. A tomu bylo ještě asi 18. Ne, to, no jakože když tam začínal hrát, tak jo. No. Dobrý, takže první otázka. Každý máte bod. Jo. Jedna jedna. Píšu si. Teďka, druhá otázka. Takzvaná historie. Kde jsem pracoval, než jsem začal natáčet na YouTube? Dělal jsem víc prací, stačí jakákoliv z těch, co jsem dělal. A nepočítaj se ty jakoby na Zelandu, jo? A jako více těch prací? Ne, stačí jednu trefit. Má. Jednu mám, ale můžu připsat. Tak klidně připiš. Tak já taky můžu připsat. Připiš. Ukažte se. Mám 3. Tak mám počkej, 3. Já taky. Pracoval v T-Mobile. Já jsem zapomněla, no. Rozvážel jídlo. A jak? Já jsem rozvážel 2, víš? Jo, takhle. No takový to, jak jsem mi říkal, že si tam místo stěračky měl jabko. jo, to byla pizza, no. Tak pizzu. Pracoval si, myslím, že jenom jeden den. No. Byl buk. Fajn, nevím. Fuck, jo. Je to možný, no. No a co tam máš ještě? Na recepci. Jsem taky zapomněl, jsem tam dělal. Jo, na recepci jsem dělal, no. A to já nevím. A já vím, že nejdůležitější tvoje práce byla na střední škole marketingu a ekonomiky podnikání, kde jsi dělala učitele angličtiny. Na to jsem taky zapomněla. Na to jsem taky zapomněla. 3 roky zpátky přibližně jsem učil angličtinu. 2 měsíce to bylo? 2-3 měsíce. No, 2-3 měsíce jsem učil angličtinu na střední vlastně. A všichni na ní vzpomínají. Všichni. Teďka kvůli tomu všichni 100% úspěšnost na maturitách. S angličtiny jenom teda. Všichni, kdo tam byli. Pozdravu. Jako Luky chtěl příběh? No, povídej. Příběh je ten, že když odučil první, druhou hodinu, tak se strašně divil, že ta hodina trvá tak dlouho. On měl připravenou hodinu a pak když jako všechno odučil, tak říká, to ještě nezvoní. Já už to mám hotový. Co budeme dělat? Tak si budeme povídat. Povídali jsme si, samozřejmě jsme si povídali anglicky. Byl jsem historicky první učitel, který do ní dostal takzvaný talking skills. No taky je to story k tomu tvojemu rozvážení jídla. No, jako. No, to je zase to, že vlastně říkal, že měl nějaký auto, který musel rozvážet.
jenže měl nějaký rozbitý stěrač, nebo že neměl vůbec. Takže si vzal jabko, které rozřízl na půl a pomazal s tím celé sklo, aby ty kapky potom lépe jakoby stékaly, když vlastně řídil a rozvážel tu pizzu. Já bych dala spravedlivě tvojí mamce 3 body a mě 2 za to, že teda jako měla tam teda 3 práce a teda 2. Okay, tak jo. 4-3 momentální skóre, mamko si ve vedení, jak se cítíš? Dobře, tak čekám další otázku. Moje oblíbená barva. A nemáš jich nahodou víc? Mhm, jednu. No podle mě jich máš víc. Nebo, určitě ne. Já myslím, že máš. Tak asi jo. Tak pojď mamko. Ať začne. Tak pojď začne. Tak začni. Červená. Aha. Červená. Jo, červená, je to tak. Teďka, jak by řekl Leoš, by řekl, že se vrátíme zpátky do minulosti. A my se tam vrátíme, protože otázka je, kde jsem se narodil? Máš? No, ne tak úplně. Takže ne, ještě, pojď. Ještě přemýšlím, ještě čekáme. Nebude to most, jako. Kdyby to byl most, tak bys to asi neptal na to, že? Já ti nebudu odpovídat, jako, tak jako to máš ty vědět. Jakože, tak nemůžu ti říct, co to je. Ne, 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 mi mobil. Můžeš první? Příbram. Proč kurva Příbram? No protože most je blbost, že jo, to by se na to jinak neptal. A proč Příbram? Jsi Příbram možná nikdy nebyl. Mně se zdalo nikdy, že jsi to město řekl. Okej. Okay. Mamko? Já bych řekla, že to bylo v Mostě. No já to nevím, takže já si musím zeptat tebe. Fakt jo. Já byl jako v Mostě asi ne. Ale já jsem se taky nebyl jistý, jestli to bylo v Mostě, já jsem fakt nevěděl. Mamka je ve vedení. 4. Do jaké země jsem se odstěhoval po maturitě a zůstal jsem tam 1,5 roku? Do jakého čeho? Do jaký země? Zéland. Já to stejně. Jo, je to Nový Zéland. Ta je taková, a to si myslím, že nebudete ani jedna vědět, jo. Tak to bude. No, mamka to nebude stopro vědět, to. No. ty možná jo. To je nastražený na mamku. Ale ty si to zase nebudeš pamatovat, já jsem ti to ale říkal. No. Moje nejoblíbenější auto, kde bych si mohl vybrat úplně jakoby jakýkoliv, tak jaký bych chtěl. A nestačí ta značka, musí to být přesně ten model. Nebo u mamky stačí značka. Ale já znám modely. No. Ale... A je to nějak, jako... Nevím, nějakýho frantu, mamko. Otázka jako... Mamko, která je jako podpásovka. Protože já znám modely, jo. Ale... Znám modely. Hej, Honza, Martin a tak dále. Lamborghini Urus. Ferrari. No, ne. Je to Lamborghini Urus. Uf, a to je to jakože Lamborghini, ale je to SUVčko od Lamborghini. Nicméně, to jsem vědět nemohla, ale je to sporták. A myslím si, že jako rozdíl není velký. Není, mamko, ale bod nezískáváš. Ale z jaké země byla přítelkyně, kterou jsem poznal na Novém Zélandu? Z jakého čeho? Z jaký země? To znamená stát. Hej, tady už to začíná hustnout. Tak, pojď první teda. Kukovy ostrovy. Ne. Jako, na Kukových ostrovech jsem byl. Ano. Na Kukní? No, na Kukových ostrovech jsme tam jakoby byli a bylo to cool, ale nenarodila se tam. A narodila se v zemi, o který když mi řekl, tak jsem se hrozně bála. A první můj telefonát nebo zpráva bylo, prosím tě, podívej se. Ne, nesmí se. Ale první moje zpráva byla, podívej se, co ti dává do batu. Bombu. Drogu. Protože ona byla z Kolumbie. Aha, jo, to jsem mohla vědět, sakra. Kolumbie. Kolumbie, Kukovy ostrovy, zavírajte, jo. A teďka taková matematická otázka, jo. Kolika barácích, lomeno bytech, počítaj se jak baráky, tak byty. Jsem bydlel. Jsem bydlel, ale v Praze. A počítá se i ten současný, ve kterém jsem. Můžeme dát třeba, nevím. Ne, přesný číslo, sakra. Já to musím spočítat, že já to asi nevím, já jsem to nenapsal. No dobře, řeknu 4. Já mám taky 4. Jsou to 4. Ale myslela jsem si, že 3. Já taky. A ten 4. nejsem jistá, který to byl. Jo, já taky, no. Tak já jsem ve všech jako víceméně bydlela s tebou. Já vím, ale... Ale ani stejně si jeden nepamatoval. Tam úplně první ne, ale... Jo. Vždyť mi se tam, já jsem byla jakoby první. Ale až později. Ne. Já jsem byla od začátku, on se k nám jakoby potom jakoby nějak dostal, že jo. Jaký bylo moje první auto? Úplně první. Stačí značka. Mamko, jestli tohle nevíš, tak to je skandál. Skandál. Mamka si vůbec nepamatuje. Aj. Jako já přemýšlím nad tím, jaké auto prostě nemůže mít stěrače. Jako ono mělo stěrače, že jo? No, tak nefunkční stěrače a...
a něco. Ale já fakt nevím. Já jsem to typla, ale opravdu. Já... Tak zkus první. Golf. Škoda. Ne, je to golf. Dobře. Je to golf. Golfové. Já myslím, to z toho nevím upřímně, no. To nevím. Já vím, byl to, no jako tmavě zelený golf. A já mám malý, pocit, že to byl asi dvojkovej, no. Moje oblíbený číslo. Mio. 7. Je to tak? To bylo easy. 7, Ronaldo, všude mám 7. Když se podíváte na všechny moje profily na sociálních sítích, tak všude sleduju 77 lidí. Dobrý, další. Doufám, že to je formální otázka teda. O kom jsem napsal knížku? Joška Murino. Joška? Jo, no. Jose. No jo, je to Jose Murino, no. Jaký sport jsem dělal předtím, než jsem začal hrát fotbal? Tak jestli to budeš vědět, tak já už vím, Možná ani neříkal jako. No ale já vím, já jsem si to logicky odvěděl, to bych mohl vědět. Fakt? Ale uvidíme. A možná jsem ti to říkal. Ne, teď jsem to určitě neříkal. Vůbec, já to vím jenom fotbal. Jo. Ale vím, co máš ještě rád. Vím, co jsi mi říkal, že ještě na druhém místě. Ale není ono. Tam to je, myslíš tenis. Jo. A to je můj jako oblíbený sport, který rád hraju, ale okay, nikdy jsem ho nehrál závodně. Jako. Jo, tak já už vím, co to bude. Je to zase s balónkem, že? Není to míčový sport. A ty si myslel ping-pong, že jo? Jo. Pamatuju si, že když mi byl rok, myslím na Vánoce, tak dostal policejní motorku, první snad tady v republice. Kterou jsme přivezli z Německa, tak podle mě jako sportoval tím, že jezdil na policejní minimotorce. Určitě ne. No. Běh. Jo, byla to jako atletika, ale běh byl, jo, byl to vlastně běh, no. To si nedělal. Jojo. Co kecáš, mami? Že to si nedělala. To jsem dělala já. Co kecáš? Já jsem běhala atletiku. Co kecáš? Ne. Já ti to normálně najdu. Honko, ty si ho nemyslíš, že to ještě mě naskunula, že už? Ne. No dělala jsem atletiku, protože vy jste mě nechtěli nechat rád fotbal, že jo? Mě to zakazovali. A kvůli tomu jsem šel dělat atletiku a běhal jsem ty dlouhé trasy. Běhal jsem 15. To jsem běhala já, to jsem, ale pleteš, ne, to jsem ti vyprávěla, když jsi šel spát. Jak se jmenuje YouTube účet, na který natáčím videa o fotbale? Fotbal netradičně. A práže oficiál. Ne. Fotbal netradičně, správná. Teďka otázka, jak sledujete můj content? Já to nevím, co je content. Content jsou videa. Děkuji za příklad. No, jak sledujete moje videa? A je to otázka, jak dlouho jsem vydržel nejdýl bez jídla, bez toho, abych se najedl, a točil jsem z toho video. 10. 7. Týden to byl. No, vidíš, já jsem si říkala týden, ale říkám, to je málo. Taky jsem přemýšlela na 10. Fakt jo. Ale pak jsem si říkala, že ty určitě bys vymyslela se něco, co hezký, jako dobře zní, tak říkala, dobré týden. Zase 7. Je to tak, zase 7, to je všude. Dostal jsem se na hřiště Ligy mistrů při fotbalovém zápase. A zkuste trefit aspoň jeden tým z těch dvou, který hráli. Nápověda je, že jeden tým byl z Česka a druhý ze Španělska. Ty český týmy se mě nikdy neučil, takže já zkusím ten španělský. OK. No já mám český, Slavia. To přepsala, ale jo, přestala se tam, yes, je to Slavia a španělský. A jo. Ne, Barcelona. Těsně vedle. Ale dobrý, Mamko, to je Real. Real Madrid, jako, dobrý. Čekala jsem, že to byl ten Real, ale já moc ty španělský. Ne. Ale jako tady prostě si píšu, jako, že to bylo ode mě top. Mamko, bylo to výborný. Že znám španělský. Mamko, výborný, znáš Real. Jako mám 0 bodů samozřejmě, jako, ale... Ale dobrý, ale Real ceníme. A, no a bylo to, viděl jsem se tam s Messim, byl ode mě, nevím, třeba 10 metrů prostě, takže... Já jsem ho viděl. Koho? Messiho. Kde? Na procházce. Když jsi byl dole, tak když jste se zdravili, než viděl. Když jste se zdravili, že mi má bál, jo. Prej, čau Luky, říká, má bál, jo. A nemával ti taky? Říkal, není. Ne, já jsem byla doma, ale viděla jsem, jako, že jste se zdravili dost. Vůbec nezdravili, okej. Dobře, mamko. Potom, co jsem se pozdravil zle, tak přecházíme na další otázku. A ta je, jaká byla moje nejoblíbenější spolupráce, nápověda, byla to sportovní značka. Byla to jednorázová věc, takže nebyla to dlouhodobá spolupráce, jo? To je důležitý. To bylo určitě, jak jsem vzali třeba někam na nějaký výlet, spoustu na nějaký zápas. Možná. No, tak já znám jenom ty dlouhodobý, takže píšu dlouhodobou a je mi to jedno.
mi to jedno. Já neznám žádnou krátkodobou. Saska. Saska? Tak byla potom je Adidas, ale to byla dlouhodobá, že? No jasně, no. No. A se s nějakou saskou kanceláři si dělal? Tyko, dělal jsem... To byla Fortuna, ty myslíš, no. Že Fortuna mě vzala do Anglie na fotbal, no. Ale to nebyla ona. To nejsi za to šťastný? Jako jo, ale nebylo to tak, prostě nebylo, bylo to v pohodě, ale byl jsem tam prostě jakoby s lidma, kterýma jsem jakoby neznal prostě, víš co? Jo, to bylo, jak si mohl vzít Albiho nebo Charlieho a jeli jste někam. Jo, Albiho, no. Víš, Monko, co tam máš tam sem? No, já mám samozřejmě Adidas. Ne, Adidas to nebyl. Tak mi napadla Adidas. Ne. Byla to Puma a... Monko, já reklamu. Ne, byla to Puma a byla to jenom jako jednorázová teda spolupráce, ale doteďka je to asi nejlepší spolupráce, nebo ne, asi určitě, protože oni mě vzali do Barcelony a tam jsme byli na představání kopaček a potkali jsme tam fotbalisty. Potkali jsme tam Griezmana, Henryho, Umtityho a Oblaka. A všechny jsme jakože viděli, ale ne jakože na dálku, ale jsem se s nimi jako pozdravil a viděli jsme tam a byla to akce jenom pro influencery. A my jsme tam vlastně jeli jakoby s Albym jako zástupce Česka a Slovenska. Já jsem chtěla dát otázku, že když jsi přijel, když jsi cestoval, byl jsi na Zélandu a vlastně řekl jsi mi, že jedeš do Thajska, že si nebereš nic, jenom prostě nějaký bák, že jo, a žabky a tohle. No. A že prostě tam si všechno koupíš, kufr a to oblečení. No. No. Tak jsi přijel na letiště, nebo přiletěl a tam se spotkal s člověkem, se kterým jsi vyfocený. A tehdy to byla docela známá osobnost, která byla sesazená. A já jsem... No, on pak jsem... Jo, on goli víc, když to zájemný přehled máme. A byl to tohle vlastně... Tohle fotbalový fanoušci ocení. Byl to vlastně trenér Leicesteru United. Leicester City. Leicester. A vlastně oni se dostali úplně náhodou do první ligy. A ač vlastně se v ní drželi, tak toho trenéra sundali. No, oni jako úplně vyhráli celou tu ligu. Ale jeho potom sundali, jo, a nahradili ho, další, což jo. Jsem třeba nechápala, jako prostě. Protože mě se třeba líbil, jo, jako pravda, že vy budete si myslet, že to byl takový děda šedivej, ale jako docela frajer. OK. Je to a jak se jmenoval? Rainier. Já jsem mu říkala Rainier, nevím, jak se to čte, ale byl to jako docela hezký chlap. Nevím, kde teď, jako jestli žije, nebo jestli... Žije. Tak tady tu otázku jsem čekala, protože... Aha. Jo, tady, to se mi hodně líbila ta fotka. Na to jsem zapomněl, dobrá, no, jako. Na to jsem zapomněl úplně. Jo, to bylo v Thajsku, no to bylo v Thajsku a Leicester... Jo. Na letišti. Jo, no na letišti tam ne. Ne, oni přiletěli tam hrát. Ne, ono to bylo jakože, bylo to v Bangkoku a my jsme byli v Bangkoku asi jeden nebo dva dny a oni potom tam doletěli a my jsme zjistili, že jsou v Bangkoku a bylo to potom, co Leicester vyhrál Premier League. Úplně nikdo nečekal, úplně šílený boom a tak. Hmm. A přijel právě Ranieri a asi další tři nebo čtyři hráči a my jsme zjistili, kde je ten hotel a do toho hotelu jsme se prostě zase nějakým způsobem dostali, ani už nevím jak, někomu jsme nakecali, že jsme tam od nějakých novin nebo něco takového. No a potkali jsme se jakoby s ním, ano. No OK, tak jo, spočítejte si body. 12, jo? Cože? Máte stejně. Nikdo nevyhrál. Tak to kecá, tak to je dobrá. Musíme asi dát ještě jednu otázku. Tak jedna rozhodující. Pardon. Rozhodující otázka teda, jo? Máme takzvaný rozstřel. Jo. Dobrý, tak jo, poslední rozhodující otázka, jo? Kolik lidí... Kolik lidí bydlelo na Beta Houseu? 4. Plus já nebo jakoby včetně mě nebo ne? Ne, 4. Takže 4 plus já. Ne, že včetně mě. Tak prostě, tak 4 plus já nebo... 3 plus ty. 3 plus já, jo. A ty? 4. Plus já. Ne, 4. Takže taky 3 plus já. No, tak jako jo. Tak prostě tři pohledy. Nebo já mám napsané 5. No, tak to je 4 plus já, ne 3 plus já, že jo? Tak jo. No, tak a já tam rys. Tak jména, Monko. No, Albej, Kája, ty a ten ve sklepě. Jmenuji, ale no, ale ty. Řekla jako... Já vím, že byli ve sklepě. Ne, ale nemá to napsané. Ale ty si pamatovala ani Dannyho.
Nemá to napsaný, to znamená, ten ve sklepě je stejný jako Neny a další otázky. To neplatí. Jednak jsem starší a zkušenější. Poslední otázka. To nevadí. Ale je zajímavý, že jsem si pamatovala toho v tom sklepě. V tom sklepě, jo. A ty máš tam teda co? Albi, Charlie, ty, Neny a ten v tom sklepě. V tom sklepě. Ona tam nemá toho ve sklepě. Tady čárka, jakože nevím, jak se jmenuje, ale... No, ona řekla jako... Já vím, že byli ve sklepě. Ne, ale nemá to napsané. Ale ty si pamatovala ani Nennyho. Nemá to napsaný, to znamená, ten ve sklepě je stejný jako Neny a další otázky. To neplatí. Jednak jsem starší a zkušenější. Poslední otázka. Protože to neklaplo. Mamko, ale má tam fakt pětku. Neměla jména, ale má tam pět lidí, ta pětka je. Ale ty si řekl, že ty jako jména jsou důležitý. A neřek si, jako kolik bodů ale... bude za ty jména. No bonusový, že jsou, Mamko. No. Jo, a ten v tom stopě není. Dobře, ne. Takže jako já prohraju kvůli takový blbosti, jak jsem to nevěděla není. Tak to a že na začátku, že to je sranda. To ne. Já jsem tady třeba věděla, že jsi byl učitel angličtiny a... Já jsem to viděla, že to jenom zapomněla. No, mamko, je to tak, to je hra. Tak jo, tak já to beru, jako já vyhrávám na jiný čáře, takže... Okay. Až bude Venice tolik jako mě, tak chci vidět, kolik bude mít těch vlasů vzadu. Jo, takže já to beru. Za 25 let si to povíme. Tohle je úplně mimo, to já nemůžu. Moje pusa. Ano, takže tak. Takže jsem výherce. No. Takže mám radost. Gratulujeme Veny z Bíře. Děkujeme vám za účast. Ano, já děkuju za popřání k svátku. Takže hezký dárek, prohrála jsem, tak aspoň vám papír. Dobrý, hele, dejte like, jestli se vám to líbilo, napište do komentářů, kdo byl podle vás lepší, kdo měl podle vás lepší odpovědi, kdo se vám kdo mě zná líp prostě. Napište to do komentářů, dejte odběr, zvoneček, sledujte nás na Instagramu a mějte se přesně tak, jak chcete. Nezapomeňte, touška. Co? To jsou ty favoriti, kteří ti strašně fandějí. Jo, aha, ten jaký tvůj spolu, ten jo, je božák. Aha, nezapomeň. Zdraví, jedna B, šmepka, most. Všichni je vás 27, všichni lajky, zvonečky. A okay, to tak dobrý. Podpisy budou. Podpisy budou, tak ne, ale ty si děláš srandu.